Čau lidi, tady Ulby, dneska se k vám hlásím teda s dalším ročním trailerem. Já vím, je trošku moc, ale máme za svou Comic Con, kde teda i těch trailerů bylo víc, takže já jsem se rozhodl, že udělám jenom reakční trailery Split, Shazam a Aquamana. Nebudu dělat Godzilla a pravděpodobně nic jiného, nebudu dělat ani třeba trailery na CW seriály Arrowverse, jo? Takže teď tu máme teda Shazama. Samozřejmě trailer jsem ještě teda neviděl, nevím vůbec co o tom čekat, ale hodně lidí se to teda pochvalovalo. Plus postavu znám jenom tak okrajově z filmu Superman Shazam, nebo Superman Captain Marvel, tedy jak se to jmenovalo. Bude to v mém videu moje sbírka a tak dále, tak něco takového. A myslím, že jsem ho ještě viděl v jednom díle Justice League Unlimited. Teď si nevím, jak se to jmenoval. Myslím, že ten díl se jmenoval Clash nebo něco takového. No nic, už to moc okecávám, jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Teď. Nikdo mi nechtěl tak starý dítě. This is Billy Batson. Make sure you make him feel at home. They seem nice, but don't buy it. It gets real Game of Thrones around here. Dude, just messing around. You look at me and you're like, why so dark? You're a disabled foster kid. You've got it all. Teď bych se někdo jsem kurva Billy. What would you say? Everybody chooses flight. You know why? So they can fly away from this conversation. No, because heroes fly. Well, you need your fake family to stand up for you? Hey. Man, sorry about that. Go, go, go! Grab it! Get out of the way! Billy Batson. I choose you. Čaroděj Shazam. Hello. Say my name so my powers may flow through you. But I don't know your name, sir. Shazam. Are you for real? Say okay. Shazam. What? Jsem Zachary Levi. Vypadá to dost zábavně. Mark Strong? To bude asi konec. Jo. No, takže skoro 3minutový trailer. Wow, jsem docela nadšený, překvapený. Začátek mi teda přišel taky trošku cringe, ale jo, docela jsem se jako uchytil, jako docela jsem i nažovaný. Jediný, co tady jako mě teda překvapuje, April 2019, to má být duben. Jestli tohle to má být ve stejný měsíc jako Avengers 4, tak si myslím, že to převálcou, což je docela škoda. Protože tady ten film by se hodil třeba někdy třeba leden, únor, kde je úplně totálně mrtvo, nebo třeba spíš prosinec a takhle. Klidně bych ho hned na Ferovku prohodil s tím, s Aquamanem. Teda samozřejmě jsem ještě neviděl tady na Aquamana, takže nevím, jak to bude vypadat. Ten si pustím za chvíli, ale z tady toho jsem docela nadšený, to jo. To se mi fakt líbí. Myslím si, že jako i Zachary Levi jako si tu roli docela fakt užívá. Jenom teda přemýšlím, proč nebylo rovnou udělané to, že hlavní záporák bude Black Adam, kterýho by měl hrát teda rok, Dwayne Johnson, který byl oznámený už tak 4, možná 5 let zpátky.
To je co škoda, protože absolutně nevím vůbec, jakou postavu hraje Mark Strong, což asi bude nějaký záporák, že jo, s nějakým Robovokem nebo co to tam měl, ale říkám, neznám ty komiksy se Shazamem nebo prostě Captain Marvelem, takže asi si nechám překvapit, nebudu k tomu nic zjišťovat, ale zase mi tady říkám, trailer dobrý a vlastně absolutně vůbec to nevypadá jako DC film, což je jako na jednu stranu dobrý, na jednu stranu by si někdo mohl u toho zaklepat na čelo, ale jo, za mě dobrý a jedeme teda dál, takže k tomu videu to teda s tím bude všechno, tak se mějte. Čus! Jestli se vám video líbilo, můžete dát like, nezapomeňte dát odběr, anebo se můžete podívat na další videa tady.